Цигарите, ама грабо сега. То, не пиште какво му си. Здравей. Ехо, мама, не видя вихова. Ментал. Падя от вера, че давайте на зуби. Ментал. Умра се над Размирским каналом. Зуби му смешно. А си шести си канал. Там там му хотела. Нера. Се нерим му един дебила. Мамо си нелепник. Само сега нерим му е. Колико е стану воду? 10 литри. Да стане 10 тисяч. Не мало. 15. Не мало. 20. 36 тисяч 400 бих ми хотел от него, ле. Так йо. За ритмус ми. Так как стоиш? Как ты дальше стоишь? Я тебе смотрю. 15 тысяч. Добре, ритмус. 40. Его мама не вижу виховала ментала, а дальше радше заболеть. Тише, другу. А жила. Сигареты омогал мусульни. Nevím, co mám přečíst. To posledné. Kdo to řekl? To bude rytmus obrat. Jak se jmenuje rytmus obrat? Ego. Ego, ego. Ego, ego. Iba jedno ego. Ego. Co to je? A jak se jmenuje příjmením ego? Občas čipé hento. Počkej, ego, jak se mneš příjmení? Ego je prezivka. Čítaj, potom ti povím. Uprvně mi to řekni. Štíle! Najprv prečítaj. Tvoj kluč od mrtvého do své matky měl už 4 bratky. Ondra Kozák, neříkejte. Zatku ho. Tichejte. Je to jak jsme už příjmení. Musíme stráka. Tři jména. To je prezivka jako. Sama. A to je něco jak pobožné jméno. Není to taky, no. Jsem gay a rád bych tam Kopčáky do prdele. To se nerýmuje, že bylo. Tam se řekne, protože se to nerýmuje. Jen. Hej, Ondra. Dám ti ten text. Za 50 tisíc bude lvé. Nic, já nevím. 50 tisíc bude. Tak, vidíš. Ale to je dobrý, vole. Drogy, to nestíhnu. No, ne, počkej. No, už můžeš číst. No jo. Přišti to. Vysmátej s mojím. A to nešti, vole. Jsi vysmátej s mojím. Bože, je to se takový. Tu máš čipet. Daj nic, neposílat si nič. Podatku. Ani ten druhej. No, dobrý. Čtyř, debil. Ne, to bych mi řekl debil. Ne, ty vás jsi debil. Ne. Dělej vlastní. Tak svéke načítat. Na zdraví. Čtyř, ať máš svék. No to je pravda. A nesmí. Tak mi to, to se smál na mě, lebo jsem rytmus. Ano, to je moje věc, to nemá tenhle počítat. Jsem býval ještě, když jsem ještě býval malý kluk, kluci, já měl jsem, sníval jsem každý všední den,
jednoho dne v neděli. Naši jsme podělili. Spáchal jsem s mámou četníků. Pravda. Strašně. Tam skočili. A počíte? Já nevím, kde to je. Šafinku. Nevíce. Kandy k tému. Jste podělečí, ne? Ne? Sašci odjeli. Tak ve srdci po chvíli. Já jsem gay. Jsem teplej. Já jsem gay. Gay jsem teplej. Tak gay. Jo, dík. Jo. Kolik už máš chodu? Jo, dík si kam už, jo. Máš nějak 200 tisíc sleků. Dík, Google. Jo. Tohle ještě přešti. Ještě jednou to přešti, jo. Je to ten Ondřej? Ondro, přeští to ještě, dám ti 15 tisíc svegu. Kolik? 15. A to je kolik, hole? To je 30 do jedné postavy. Ne, to bych nezvládl, kolik nechci. Tak 10. No. Jednu, ať aspoň jednu. No tak jednu a přeští to. A já ti jednu pošlu mailem, víš co? Hej, počkej, Ondra. Kolikrát jsi píchal? Jednou. Jednou? Od včerejška, jo, takhle. Odkladu si. Jenom jsem se díval na jedný prsa na webkameře. Tak to je moc svatý. Nahej ty koží prdel. Co? Na koží prdel. Ale já myslím, že ano. Co jsi šaška? Venčil jsi šaška? No, venčil jsi šaška? Já neznám šašku. Pojď, že jsi venčil šaška, potom budeš mít co? Jo, je to dopíš nějaký text, tak to mě. A co mám přečíst? Počkej, až to dopíš. Most, podlouchaj. Polsko. Hej, on, dám ti písničku po maďarsku. Nějakou anglickou mi dej. Ty vole. Když neumíš číst ani česky, vole, jak chceš anglicky, ty pomrde, vole. Já jdu pryč, David mi nadává, tak čo? Ne, ne, počkej. Stačí tam už minus 150 tisíc, man. No, David ti nadává, čo? Ne, nenadává. Ne, ne, on mě nadává. Ne, ne. Nebudu, já už... Ne, počkej, to jsem byl já, víš, já jsem kámoš, ne, přece. No, já se omlouvám. Já ti dám 200 tisíc svegu. No, to nám nespravíš. Dám ti 200 tisíc svegu za to. Ale David mi nadává. Nenadává. Tak si ho nevšímaj, no teda, to je toľko toho, no. Andra má malý úd, na mámě si vylejvá svůj úd. Máma mu ho vyhojí, péra má však... Nevím, co to je. Ponudí, vole. Ne, to mi nějakou anglickou písničku od Rytmusa. Jistě, chceš anglickou od Rytmuse, vole, to dává smysl. Rytmusy. No? Dáš mi nějakou anglickou písničku? Dá, to dá. Ale jako iba bez dále, co chcou písničku. Tak. Dobre. Tam někdo mluví potichu. To je fajn, ne? Prvně tak odstup a stavíš se, bo. Hej, Andro, co? Stavíš se? Kam, vole?
Do jej hlavy, ke mně domů. Jo. Znáš sejbovou, Ondřej? Sejbovou. Tak ona ti dá, ona je teď z hlavy. A není to čistá ten text. Vod jo. Ne, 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 na chuň. No, ona je vzduchlej, ona ti dá, ona bude tak hodná, ne? Je, já sejbovou. Ona ti to stipovala. A kolik svák bodů? No to se neplatí. Ale dám je ego. Dobrá, jo. Ego? A? Dám. Slibuje. Slibuje, jo. Máš to mať. Kubo, nekeca? Ne, nekeca. Mě můžeš věřit, to. Co se kloní s tím kecarím, dobré, až začnu žitá, než ta následová. Bylo jít to. I have never put cat on a girl. I have sen dva preat. Preat dva. Když jsme hubí, vole. Preat sto webco. Mimo, když se nemalé být ty. Já to můžu vám to David naspamovat. Co David? David tam něco psal, já nemůžu číst. Ty vole, tak co tam píšeš? Tak pojďte, nás to rozdává. Jej, pojďte, jak tam celé. Vrátíme Davida. Už je píšte. Jo, my mám i s Hermanem vždycky. I to, toto, of me vždycky. Last nigrd. Nigrd. I smell like Adelka kst. I have kokot. I vyhoď mě prosím. I have Down syndrome. Dávaj nejspa. Ego, jdi na to. Ego. Dávám ti 10 000. 10 000, což to fajn. Swaker. Hej, já jdu pryč. Pravda. Jo. Ty ho hodně přijď. Ale pak přijď. Ne, určitě. Pojdu pryč. Jak máme tu leze? No to. Ono nešel teda? Ten retardovaný třeba šílené dojavy. Jde tam nahrávat, já jsem to nahrával.